AVTV, já jsem Sirjay a vítám vás u 43. Sirjay Show. Tak a na co se dneska můžete těšit? Je to samozřejmě počasí v Čechách a v Evropě. Budou tady horoskopy, zprávy z domova a i ze světa. Samozřejmě koronavirový update, čili zpravodajství z koronaviru. Statistiky, sociální experimenty, vtipy, reklamy, tajnosti, vzkazy, poradna, Q&A, což jsou vlastně otázky a odpovědi. A samozřejmě i díku vzdání. Budeme děkovat odběratelům. Tak, a já myslím, že můžeme začít. Tak, já vás vítám u 43. Sirjay Show. Tak, no, já si myslím, že můžeme jít rovnou na to. Dneska si pouštíme album, když přichází tma, takže si samozřejmě dáme teďko hned na úvod si dáme první písničku, respektive prolog
se to jmenuje z alba Když přichází tma. Vše přikryla tma a venku se stmívá, svět po uličních lamp a stínů ožívá. Všude je klid a kraj pokryla noc. Temnota se šíří a má svoji moc. Vítr venku víří po uliční prach. Nikdo nikde domy obchází strach. Jenom 3 muži mezi domy stojí. Hádají se pro nic, oni se nebojí. Do temné noci zazněly výstřely. Protrhli to ticho a zase dozněli. Kraj usíná dál. Stál si opodál. Tak, to byla samozřejmě písnička Prolog z alba Když přichází tma. Tak, no, jak vidíte, dneska jsem byl u holiče, mám tam skovanýho jednoho v koupelně za záchodem, takže jsem mu dneska řekl, on mě trošku okůdlal, doufám, že je to cajk. Fousky mám taky dobrý, ty mi taky trošku vzal, takže pohodička. No, každopádně, my si tady samozřejmě už teď můžeme pustit počasí, na který už všichni samozřejmě čekáte, takže si ho klidně pustíme. Takže jdeme na to. Tady máte samozřejmě počasí v České republice, takže okres Karlovy Vary -5 a -15 stupňů v noci, Ústí nad Labem -4, -12, Plzeň -5, -15, Praha -4, -14, Liberec -8, -13, Hradec Králové -5, -13, stejně tak Pardubice -5, -13, Jihlava -7, -16, Český Budějovice -5, -14, Brno -4, -9, tam je trochu tepleji, Olomouc -4, -12, Zlín -5, -12 a Ostrava -7, -10. Tak, dneska bude místy polojasno, místy oblačno až zataženo. Místy sněhové přehánky, zejména na severu a severovýchodě. Maximální teploty budou -8 až -4 stupně Celsia, ráno při polojasnu i pod -16 stupňů Celsia. Vád bude slabý nebo mírný vítr, slunce vyšlo v 7:16 a zapadá v 17:15. Bio se nám drží na 3, což je vysoká zátěž, tak vy, co na to trpíte, dávejte si trošku bacha. Jinak rekordy počasí pro dnešek, maxima jsou z roku 1958 a je to 13,7 stupňů Celsia, minima jsou z roku 1929 a je to -26,2 stupně Celsia. Normál se nám drží na 1,3 stupní Celsia a pranostik nám říká, že svatá Eulálie ze střech se lije. No, tak asi bude pršet. A nebo sníh samozřejmě bude dostávat. Uvidíme. Ale zatím to nevypadá, teda upřímně. Zatím je všude mínus, takže sníh asi rozstávat moc nebude. My tady samozřejmě máme ještě nějaký červený oznámení, tak si na to hnedka klikneme, ať vidíme, co se tady děje. Já už to samozřejmě vím.
Každopádně je to silný mráz a sněhové jazyky. To znamená, po většinu týdne očekáváme silný mráz. Minimální teploty vzduchu budou na řadě míst klesat pod minus 12 stupňů Celsia. V Olomouckém, Moravskoslezském, Zlínském a na východě Jihomoravského kraje se až do páteční 15. hodiny odpoledne mohou tvořit sněhové jazyky. Doporučujeme se chránit teplým oblečením ve více vrstvách a vhodnou obuví. Pro více informací sledujte aktualizovanou detailní předpověď počasí pro vaši lokalitu. Tak. To je samozřejmě počasí doma, čili v České republice. My si samozřejmě dáme další písničku a ta se jmenuje Jdou po tobě, jdou z alba Když přichází tma. Třetí, čtvrtá rána dozněla, ze tří zbyly jenom dva, třetí dostal do těla, jeho bezvládný tělo se hned sesulo k zemi, tam kde dříve stály tři, tam už třetí není, zbyly tu jen dva, rozlíží se kolem sebe, nikoho tu neviděli, nikoho kromě tebe, už víš, co máš dělat, nohy na ramena ven, jinak zblízka spatříš tu mrazivou zem, nebo místo jednoho, tu budou ležet dva, dvě chladný mrtvý těla, který přikryje tma, všechno se to ututlá, nikdo neřekne nic, nikdo neřekne pravdu a nechce vědět víc, nikdo s tím už nikdy nic víc neudělá. Zbydou tu jen dvě smutně ležící těla, jeden z těch dvou, co olovo dostanou, budeš právě ty, už si pro tebe jdou. Jdou, pod tobě jdou, nocí i tmou a naštvaný jsou. Jdou, zachraň kůži svou, bez tak lacinou, ale nevinnou. Temný ulice zůstávají temný, i kránu měl zemřít jeden, ale už jsou dva v plánu, nevíš, co je lepší, mít v těle chladný kov nebo radši nad svojí hlavou dřevěnej krov, vlastně je to jedno, důležitý jenom je, kdo tady proti komu teď vlastně bojuje, kdo je tady lovec a kdo je lovená zvěř, nelze jít proti přesile, to mi teda věř, ten kdo teď uteče, většinou i vyhraje, jestli mají pistole, tak to teda vyhraje, nesmí tě dohonit, jinak bude ho chuzle, zastřelej tě jako psa, co každýho pokouše, nedají ti volbu, nenechaj ti rozmyslet, nenechaj ti přeříkat, ani pár blbejch vět, nenechaj ti pomodlit, ani říkat oči náš, budeš jim muset utéct, snad na to máš. Jdou, pod tobě jdou, nocí i tmou a naštvaný jsou. Jdou, zachraň kůži svou, bez tak lacinou, ale nevinnou. Tichou nocí jsou slyšet kroky zběsilý, máš zrychlenej tep stejně jako před chvílí, nic se nezměnilo, furt ti za patama jsou, sledujou tvoje kroky, po tvý stopě jdou, chtějí tě roztrhat jako psi hladoví, ať se o tobě už nikdy nic nikdo nedoví, to co jsi viděl, ať se nedostane ven, chtějí tě zabít, ještě dřív než bude den, nesmíš jim to dovolit a na chvíli povolit, nesmíš zpomalit, když chceš pravdu odhalit, nenech je zvítězit, kulkama tě provrtat, ten kdo to přežije, nejvíce bude smát, musíš to bejt ty, musíš všechno oznámit, musíš zůstat naživu, musíš zůstat žít, spravedlnost existuje a ty to dobře víš, snad to ještě přežiješ, když si pospíšíš. Jdou, pod tobě jdou, nocí i tmou a naštvaný jsou. Jdou, zachraň kůži svou, bez tak lacinou, ale nevinnou. Jdou, pod tobě jdou, nocí i tmou a naštvaný jsou. Jdou, zachraň kůži svou, bez tak
Tak, to bylo Jdou po tobě, jdou, písnička z alba Když přichází tma, a já už tady pro vás mám samozřejmě připravený počasí v Evropě, takže jdeme hned na to. Portugalsko 18-10, Španělsko 11-8, Malorka 15-13, Francie -2, -5, Sardinie, Korzika 14-4, Tunisko 18-9, Sicílie 15-12, Itálie 10-3, Švýcarsko -5, -11, Německo -3, -9, Nizozemí -4, -6, Stará dobrá Anglie -1, -3 stupně, Skotsko -2, -7 a Irsko 3-1. Dánsko -4, -10, Švédsko -3, -12, Norsko -8, -16, Finsko -7, -10, Rusko -11, -18, Lotyšsko -10, -18, Bělorusko -12, -15, Polsko -8, -15, Ukrajina -12 přes den i v noci, Maďarsko -3, -8, Rakousko -3, -7, Chorvatsko -5, -8, Rumunsko -2, -5, Chorvatsko -5, -8 jsem asi říkal, Srbsko -2, -5, Bulharsko -4, -10, Řecko 13-4, Turecko 0 stupňů přes den i v noci a poslední je tady Kréta 16-9. Podle tady té předpovědi to vypadá, že nejtepleji dneska je v Portugalsku, kde mají 18 stupňů přes den a 10 v noci. A co se týká nejchladnějšího místa v Evropě, tak to zatím vypadá na -12 a -15 v Bělorusku. Čili -12 přes den a -15 v noci v Bělorusku. Tak. No, my si dáme samozřejmě další písničku a pokračujeme dál. Budou tady pak horoskopy, ráno mlhaví. Jdou po tobě, jdou po tobě, jdou. Nikdo už teď nespráví chvíle, co jsou prohraný. No tak přežij bez zdraví to svý ráno mlhavý. Mlhavý je ráno a ponurý je den. Bohužel to nebyla noční můra jen. Nemáš dobrý pocit z toho, co se stalo. To, co jsi viděl v noci, docela tě vzalo. Tohle bylo na tebe už vážně trochu moc. Ponurej je den, 100krát horší byla noc. Neměl si vycházet vůbec z domu ven. Měl si zůstat doma celou noc jen. Zlý okamžiky můžeš se to vrátit zpět. Nikdo ti nemusí v tomhle závidět. Není to hezký zážitek, než půjdeš spát. Tohle se snad každému může asi stát. O tomhle by se ti ani ve snu nesnilo. Utéct těm frajerům taky lehký nebylo. Klidný je ráno, když v noci byl spěch. Měl si štěstí, zítra můžeš mít pech. Nikdo už teď nespráví chvíle, co jsou prohraný. No tak přežij bez zdraví to svý ráno mlhavý. Venku je světlo a ty v sobě zmatek máš. Poslední události si v hlavě přehráváš. Bylo toho víc za pár posledních chvil. Někdo tu zemřel a ty jsi u toho byl. Co teď uděláš, jak se s tím vyrovnáš? Sám proti nim jen pramalou šanci máš. Jednoho z nich poznáš a rozsudek znáš. Záleží jenom na tobě, jak se zachováš. Možná by si měl teď na policii jít, všechno jim to hned za tepla vybalit. Všechno, co jsi viděl, to o těch dvou, že o tobě vědí a že už po tobě jdou. Nedají ti pokoj, dokud ti nebudou mít, dokud tvoje srdce už nepřestane být, dokud neskapeš a nepřestaneš žít. Nikdy tě jenom tak nenechají jít.
Nikdo už teď nespráví chvíle, co jsou prohraný. No tak přežij bez zdraví to svý ráno mlhavý. Lidi spěchají do práce a jsou nervózní a tobě výstřely v uších dokola zní. Pořád se ohlížíš, snad je čistý vzduch, nedělá ti dobře tenhle pouliční ruch. Radši bys tu nebyl a tohle neřešil, všechno vymazal, ze svý paměti smyl, ale na tohle ti vzpomínky zůstanou. Chceš nebo nechceš, tvojí součástí jsou, musíš s tím skoncovat, policii zavolat, domluvit si schůzku, informace jim dát, musíš jim říct všechno, co budou chtít. Tohle nemůžou přece jen tak nechat být, tak zvedáš sluchátko a číslo vytáčíš, jestli to někam povede. Sám uvidíš, všechno ostatní už teď ve hvězdách je, ještě ti zbývá velký kus naděje. Nikdo už teď nespráví chvíle, co jsou prohraný. No tak přežij bez zdraví to svý ráno mlhavý. Jdou po tobě, jdou po tobě, jdou po tobě, jdou po tobě, jdou. Tak, to byla písnička Ráno mlhavý z alba Když přichází tma. A já už tady mám pro vás samozřejmě připravený horoskopy. Jenom připomínám, že dnes je 12. února 2021. Období ryb, jelikož Luna vstoupila v 8:23 do ryb. Tak. A můžeme začít. Berani. Máte v rukávu tolik dobrých nápadů, že stačí v práci předložit jediný a budete vítězi. Pokud možno vynechte rozum a jednejte spíše podle intuice. Nedejte na zbrklé jednání a uvažujte pomaleji. Na cestě jsou ocenění od nadřízených i kolegů. No vidíte, tak Berani to mají dneska suprový. Býci. Máte dnes rozdílné názory od velké většiny vašeho okolí. Nechte si část z nich pro sebe a nesvěřujte se s nimi na potkání. Jde o to, že byste nebyli schopni Jde o to, že byste nebyli pochopeni a vznikla by zbytečná nedorozumění. Opatrným jednáním se vyvarujte zbytečným průšvihům. Tak, blíženci, to jsem já. Je možné, že dnes dojdete k poznání, že vaše nová známost byl prostě jen úlet. Neshodujete se v zásadních věcech a časem by tyto neshody mohly předůst čirou nenávist. Je na čase posunout se v životě dál. Ostatně i protějšek může mít stejný pocit. Tak to asi není horoskop dneska pro mě. Raci. Na pořadu dne je týmová spolupráce. Ať už spolu sedíte v jedné kanceláři nebo pracujete z domova s kolegy, dnes spojíte síly a dotáhnete projekt ke zdárnému výsledku. Nic vás již tak nepotěší jako pocit dobře odvedené práce. Užijte si to, milí raci. Teda to jsou krkolomy, teda to je opravdu. Nevím, kdo to píše, nějaký vocás. Lvi, dejte si pozor na sebevědomé jednání, je totiž možné, že se ve svých úsudcích velice snadno zmýlíte, nemáte k dispozici potřebné informace a je třeba si za nimi jít. Špatná rozhodnutí by vás přivedla na velmi složitou cestu, ze které není jednoduché odejít. Tak, Pany. Pro své přátelé a kamarády jste dost důležití, i když vám to tak někdy nepřijde. Mají opravdový zájem o to, jak se vám daří a také se vám rádi svěřují se svými starostmi. Zkrátka bylo by škoda je v této náročné době ztratit. Udržujte přátelství. Tak, Váhy. S partnerem vás drží pohromadě stejné koníčky, zájmy, pohled na svět a morální zásady. Díky tomu si máte stále o čem povídat. Navíc vám nedělá problém trávit pohromadě více času, než mohou ostatní páry. Važte si toho, je to celkem výjimečné. Štíři.
Stále vám dělá problém sebeovládání. Procházíte složitou životní fází a tak to musíte brát. Je na čase, abyste si do života nastavili pravidla, která budete poctivě dodržovat. Například pravidelné meditační techniky a také dechová cvičení. No vidíte, štíři. Střelci. To, o čem jste dlouho snili, se vám v posledních dnech daří naplnit. Jedná se především o milostné vztahy, kde jste delší dobu nemohli najít spřízněnou duši. Nyní máte vše ve svých rukách, snažte se o to, abyste o tento vztah jen tak nepřišli. Tak. Pardon. Kozorozy, s určitým projektem se blížíte do zdárného konce. Snažte se nepolevit v úsilí, dokud nebudete oběma nohama za cílovou páskou. Mohli byste se totiž nechat ukolebat pocitem úspěchu, aniž byste ho mohli slavit. Ukáže se vaše trpělivost a oddanost. No vidíte. Vodnáři, více než vážnější vztah. Čekáte nyní od života více volnosti. Nedělá vám problém navazovat vztahy téměř na každém kroku. Zvažte, zda opravdu každé setkání stojí za to. Zda zbytečně neplýtváte svým časem a energií. Dopředu nikomu nic neslibujte. No, tak to byly vodnáři a poslední samozřejmě ryby. Nenechte se dnes vykolejit zbytečnými řečmi a názory. I když vás to bude stát dost sil, nakonec to zvládnete. Především v pracovní oblasti je tento postoj důležitý. Věnete se tak zbrklým úvahám a vynášením předčasných soudů nad ostatními kolegy. Tak, to byly dnešní horoskopy. My si samozřejmě dáme písničku. Tahle se jmenuje Podivná setkání z alba Když přichází tma. Vždycky, když den jde spát, nevíš, co může se stát. Když venku je tmavá noc, je to nebezpečný moc. Tobě však strach nahání ta podivná setkání. Proč bys měl sám sobě lhát? Prostě to nemáš rád. Venku se smívá a ty byt zamykáš. Jdeš na schůzku, kterou domluvenou máš s někým, koho si předtím nikdy neviděl, na místě, který si sám vybrat chtěl. Poplynul celý den po tom, co si zavolal, od té chvíle, co si ráno telefonoval. Dost unavený si a mozek už nestíhá reagovat na podněty, který tělo přijímá. Přesto musíš ven, do noci se ponořit, i když tě už nebaví takhle dál živořit. Moci toho nenaspal, nemohl si jíst, pořád se z duchu vracel do oněch míst, kde si poprvé viděl někoho umírat. Na psychice člověka je to docela znát, ale ty teď musíš všechnu energii vzít a na smluveném místě už v 11 být. Vždycky, když den jde spát, nevíš, co může se stát. Když venku je tmavá noc, je to nebezpečný moc. Tobě však strach nahání ta podivná setkání. Proč bys měl sám sobě lhát? Prostě to nemáš rád. Dorazil si včas, chlápek už tam stál. Když tě viděl přicházet, divně se usmíval. Zapálil si cigaretu, v klidu pokuřoval. Pak se na tebe díval, jako kdyby tě znal. Přišel si blíž, díval ses na jeho tvář a pak si uvědomil, že ho taky znáš. Volat na policii asi nebyl dobrý tah. Tenhle člověk střílel, tohle byl ten vrah. Prošel si kolem něj a začal si utíkat. Nic ho nepřekvapilo, začal tě sledovat. Po pár metrech běhu si neměl moc sil a tak tě dohonil a na zem povolil spoustu ranci od něj. Tehdy obdržel, aby si to příště radši líp rozmyslel. Staral se spíš o sebe a blbě než vanil. Držel se radši zpátky a v pohodě byl. Vždycky, když den jde spát, nevíš, co může se stát. Když venku je tmavá noc, je to nebezpečný moc. Tobě však strach nahání ta podivná setkání. Proč bys měl sám sobě lhát? Prostě to nemáš rád. Ležel si na zemi v kaluži svý krve, přemýšlel si o tom, co s tebou asi bude. Myslel si na to, co se bude dít dál. Všechno tě bolelo, možná umřít si spřál. Měl si rozbitou hlavu a krvácel ti red. Dostal si nakládačku, jakou neviděl svět. Chvíli ti trvalo, než si ze země vstal. Nakonec ses ale přece jenom na cestu dal. Bylo to jako věčnost, než si došel až tam, kde si všechny ty dlouhý roky bydlel sám. Ode
odemkl si svý dveře, který denně odmykáš. Uviděl si binec, který ve svém bytě máš. Někdo tě navštívil a zastrašit tě chtěl. Pár nejnutnějších věcí zbalit by si směl a jít za tou, která ve tvým srdci dlí. Jen ta jediná ti tvý rány ošetřit smí. Vždycky, když den jde spát, nevíš, co může se stát. Když venku je tmavá noc, je to nebezpečný moc. Tobě však strach nahání ta podivná setkání. Proč bys měl sám sobě lhát? Prostě to nemáš rád. Tak, to byla podivná setkání z alba Když přichází tma a vy už tady na obrazovkách vidíte samozřejmě zprávy z domova. To znamená, obžalovaný Hos končí v ODS, strana zrušila i jeho buňku Brno Sever. Nových případů je 8916, méně než ve středu, o 800 víc než před týdnem. Jedeme do práce, hlásí většina řidičů. Kontroly u Chebu jsou sporadické. Nešlo o náhlé úmrtí, říká ředitelka SÚKL o smrti seniora po vakcinaci. Nejchladnější ráno této zimy na Šumavě bylo 30 pod nulou. No, tak to je neuvěřitelný. S nouzovým stavem končí i kompenzační bonus, řekla poslancům Schillerová. Vláda bude řešit další postup proti covidu, když neprošel delší nouzový stav. Prezident Zeman dostane druhou dávku vakcíny proti koronaviru. Ani dovnitř, ani ven. Od půlnoci platí uzávěra 3 nejpostiženějších okresů. Tak, to byly samozřejmě zprávy z domova, čili z České republiky. Dáme si další písničku z alba Když přichází tma a tohle se jmenuje Nechtěný lži. Zvonil si na zvonek, u jejich dveří uslyšel si kroky, jak ke dveřím běží, zarachotil klíč, pak dveře otevřela, na sobě košili, kterou od tebe měla, pozvala tě dál, začala se vyptávat, kdo tě tak zřídil, co se mohlo stát, ty jsi o tom nechtěl nic vykládat, řekl si, že se o tebe nemusí bát, že teď musíš odjet jenom na pár dní a pak se vrátíš a budeš jenom s ní. Nebude dlouho trvat a zase přijedeš, v té chvíli už si věděl, že jí lžeš, že už nepřijedeš, že tě vidí naposled, že už se k ní nikdy nevrátíš zpět. Musíš odjet z města a ani nevíš kam, tohle si budeš muset vyřešit sám. Je pláč a slaný jsou její slzy. Nevěděl si, že se budeš loučit tak brzy. Teď ji ale budeš muset už s Bohem dát, i když se ti to vůbec nechce udělat. Je pro tebe vším a nechceš jí ohrozit, proto ona zůstává a ty musíš odejít. Naposled jí obejmeš, poslední pusu dáš, pohladíš jí po tváři, tak jak to děláváš, pak jen tiše odejdeš. Necháš jí tam stát, necháš jí tam brečet, necháš jí vyplakat, snad jednou najde někoho, koho bude chtít, snad ti to jednou dokáže všechno odpustit, snad tě za to nebude jednou proklínat. I ty se s tím budeš muset přece vyrovnat. Bolí tě u srdce, když od ní odcházíš, že se ti bude stejskat, to dopředu víš.
dveře zavíráš, je ti hrozně smutno, slzy v očích máš, nechceš jí opustit, ale osud tomu chce, vůbec ho nezajímají tvoje hloupý emoce. Vždycky si myslel, že jsi v pohodě, že jsi za vodou, pravda však jinde je. Vůbec to není tak, jak jsi smyslíval, osud ti tvůj život pořádně překoupal. Teď musíš jít a svoji holku opustit, říkat nechtěný lži a smutek v duši mít. V hlavě totální zmatek, v srdci jen stín. Proč musíš prožívat ten nejhorší spín? Osud tě srazil na zem, ty však musíš stát. Životu se musíš do očí konečně podívat a dostat od něj to, co skutečně chceš. Pravda je tam venku, tak si pro ní běž. Směš. Tak to byly nechtěný lži z alba Když přichází tma. A já už tady pro vás mám samozřejmě zprávy ze zahraničí, čili ze světa. Francouzskému učiteli vyhrožují islámisté, stát mu nabízí nejvyšší ochranu. Rok buvola začíná smutně, největší lidský pohyb na planetě téměř ustal. USA nakoupili další vakcíny, do léta mají být na očkování všichni dospělí. Experiment ve vojenském stylu, Brazilci proočkují celé město. Šalom bílá pýcho, židovští hexy napadli web Ku Klux Klanu, odhalili vůdce, no vidíte, tak to si můžete přečíst. V USA jednají o nové straně, republikáni zažívají po Trumpovi exodus členů. Věk hospitalizovaných v Izraeli se snižuje, většinou tvoří lidé pod 60 let. Trosečníci strávili 33 dní na opuštěném ostrově, žili z mušlí, kokosů a krys. Ajajaj, krysy, teda ty bych asi teda nejet, teda pokud bych nemusel, no. 3 týdny a nic, Trumpův spojenec Netanyahu stále čeká na Bidenův telefonát. Jestli se ho dočká, myslím, že možná ani ne. Tak, to byly samozřejmě zprávy ze zahraničí, čili ze světa. Připomínám jenom, že kdybyste chtěli tyhle ty zprávy a těch zpráv víc, anebo si přečíst konkrétně tyhle ty zprávy, tak samozřejmě portál iDnes.cz je vám plně k dispozici. Tak, my si pustíme pochopitelně další písničku. Teď to byly poutalásky, nechtěný lži, teď to budou poutalásky. Jdeme na to. Krásky palíš za sebou most, trháš pouta lásky a tak ztrácíš minulost. Víš, že bez nadsázky máš toho právě dost, na čele máš další vrásky a na osud zlost. Ublížil si někomu, koho měl si moc rád, jízvy na jejím srdci budou už navždy znát. Tuhle chybu osudu nikdo nikdy nenapraví, jako si to věděl ty, taky ona to ví. Odešel si od ní, od svý holky jediný, dobře si zahrál, na ty city nevinný, na to křehký srdce, láskou k tobě nemocný, zahodil si variantu bejt už jenom s ní, vybral si možnost zapomenout na něžnost a proto si zahodil ten nejcennější skvost. Nesázel si na upřímnost, ale radši na blbost. Ty si byl ten dobrák, který řekl si dost, nechal si jí tam stát a tí slzy smáčí šat, jenom proto, že je lehčí to všechno vzdát. Všechny zbraně zahodit a odmítnout bojovat, zapomenout na to hezký, co si mohl prožívat, zapomenout na všechno, co ve svém srdci máš, na ty všechny dny a roky, jaký dlouho znáš, zapomenout na to, že jí tak vroucně miluješ, všechno jenom kvůli tomu, že zdrhnout chceš.
Odcházíš od svý krásky, palíš za sebou most, trháš pouta lásky a tak ztrácíš minulost. Víš, že bez nadsázky máš toho právě dost, na čele máš další vrásky a na osud zlost. Ublížil si někomu, koho měl si moc rád, jizvy na jejím srdci budou už navždy znát. Tuhle chybu osudu nikdo nikdy nenapraví, jako si to věděl ty, taky ona to ví. Před ničím neutečeš, ani sám před sebou, ještě dlouho tam stála, dívala se za tebou, měla v hlavě zmatek, však tušila mnohem víc, když si jí o tom ty nechtěl říct vůbec nic. Věděla, když odcházíš, že tě vidí naposled, že už ses asi rozhodl se k ní nevrátit zpět. Možná se snažila tuhle tvou volbu pochopit, proč si musel její city k tobě tak poranit, proč si to vyřešil zrovna tímhle způsobem, proč teď musí myslet na tebe nocí i dnem, proč se teď musí zabývat touhle myšlenkou, proč si ji odmítl, proč už nemůže být tvou, proč před ní musíš takhle tajit problémy svý, jestli jí ještě má rádo to tvý srdce zraněný. Ty otázky si kladla, když si pryč odcházel, ty slova měla na rtech, který si líbat směl. Odcházíš od svý krásky, palíš za sebou most, trháš pouta lásky a tak ztrácíš minulost. Víš, že bez nadsázky máš toho právě dost, na čele máš další vrásky a na osud zlost. Ublížil si někomu, koho měl si moc rád, jizvy na jejím srdci budou už navždy znát. Tuhle chybu osudu nikdo nikdy nenapraví, jako si to věděl ty, taky ona to ví. Jak si jí mohl někdy tohle všechno udělat, měla tě moc ráda, možná víc než ty jí snad. Teď někde v koutku brečí, slzy musí polikat, už se nikdy nebude moci spolu s tebou smát. Mohla ti všechno dát, ale ty jsi to zahodil, život nikdy nebude takovej, jako kdysi byl. Ona nebude tě mít, ty už nebudeš mít rád, nedokážeš sám říct, proč se to muselo stát. Asi je to krutej osud, ale hlavně tvá vina, nebyla jako ostatní, ona byla prostě jiná, ale ty jsi jí zradil a její srdce pošlapal, aby si ji zachránil a sebe z toho vysekal. Díky tobě ale ona nemůže už šťastná být, proč si musel opustit a navždy odejít. Následky toho všeho ale budeš muset nést, ještě se ti budou klacky pod nohy plést. Odcházíš od svý krásky, palíš za sebou most, trháš pouta lásky a tak ztrácíš minulost. Víš, že bez nadsázky máš toho právě dost, na čele máš další vrásky a na osud zlost. Ublížil si někomu, koho měl si moc rád, jizvy na jejím srdci budou už navždy znát. Tuhle chybu osudu nikdo nikdy nenapraví, jako si to věděl ty, taky ona to ví. Tak, to byla samozřejmě písnička Pouta lásky a z alba Když přichází tma. Tak a já už tady mám samozřejmě koronavirový update, to znamená případy nákazy koronavirem, celkový počet 108 335 282, úmrtí 2 379 806 a uzdravení 80 392 737. Tady na obrazovce máte sloupcový graf aktivních a uzavřených případů a my si za chvilku řekneme, jaký jsou samozřejmě denní nárůsty mrtvých v jednotlivých zemích. Ale ještě Phantom k tomu tady něco řekl, že zprávy o covidu z USA, vakcína zřejmě nepomohla, opět je nárůst mrtvých okolo 3200 denně v USA. A vypadá to, že rekord španělské chřipky se vyrovná ještě tento měsíc a v Brazílii se počty mrtvých pohybují kolem 1200 denně. Tak. To by byly zatím to. My si teda řekneme počty jednotlivých mrtvých nebo nových úmrtí v jednotlivých zemích. Rusko 507, Mexiko 1474, tam to trošku stagnuje, Ukrajina 116, Česká republika 59 nových mrtvých, Belgie 39, Izrael 3, Pákistán 33, Filipíny 26, Maďarsko 99, Gruzie 15, Bolívie 48, Litva 19, Arménie 3, Honduras 32, Kyrgyzstán 2, Severní Korea 11, Salvador 8, Afghánistán 3, Estonsko 6. Tak a to vypadá, že je zatím všechno. Já mám
Jo. Nová úmrtí v podstatě za jeden den je 2,5 tisíce, přesně 2503 nových úmrtí za zhruba posledních 24 hodin plus minus. Phantom mám tady k tomu řekl svoje, my si samozřejmě dáme další písničku z alba Když přichází tma a jmenuje se Navždy tvou. Zůstal si tu sám, úplně sám. Z fotky na stole zůstal jen rám. Co budeš dělat dál, to ví jen Bůh. Už je na čase splatit svůj dluh. Jdeš tichou ulicí, vzpomínáš, jak bylo s ní na ty všechny krásné chvíle a jak miluješ jí. Byli jste pořád spolu a byli jste rádi, byli jste skvělej pár, byli jste i kamarádi, kdykoliv ona přišla, i když problém byl. Ty jsi jí vždycky pomohl a problém vyřešil, nevíš, proč jsi s tím nikdy za ní nepřišel. Teď už to nevrátíš, možná udělat to měl. Tohle ale přece není věc jednoho večera, ohrozil by si jí život, kdyby to věděla. Řekl si jedinou lež, aby ses nemusel bát, že by jí možná mohl někdo jednou oddělat. Teď už je snad konečně jinde v bezpečí, snad teď moc netruchlí a někde nebrečí, snad se netrápí na tohle situací zlou, jen ty víš, že už bude navždy jen tvou. Zůstal si tu sám, úplně sám. Z fotky na stole zůstal jen rám. Co budeš dělat dál, to ví jen Bůh. Už je na čase splatit svůj dluh. Byli jste pořád spolu a nezbylo z toho nic, jen láska ve tvým srdci, ale ty bys chtěl víc. Chtěl bys zase prožívat všechno to nádherný, chybí ti ty krásné chvíle prožitý s ní. V noci se ti o ní zdá, přes den vzpomínáš, kamkoliv se podíváš, furt jí před očima máš, nejde to zastavit. Trápí se tím pořád dál, kdybys měl jediný přání, víš, co by si spřál. Bylo by to jen, aby vyšla z tvých snů, aby zase byla součástí tvých všedních dnů, abys na ní nemusel zase jenom vzpomínat, aby si ji mohl zas v náručí objímat, abys mohl zase znovu její rty políbit, abys mohl zase znova s ní jenom být. Přál by si zvrátit zpátky všechen ten čas, aby si to všechno mohl prožívat zas. Zůstal si tu sám, úplně sám. Z fotky na stole zůstal jen rám. Co budeš dělat dál, to ví jen Bůh. Už je na čase splatit svůj dluh. Čas nikdo nevrátí, i kdyby si to chtěl. Rozhodl se správně a snad tak, jak si měl. Budou ti ale chybět její blondětý vlasy, že teď už nejsi s ní, nezvykneš si asi. Už nikdo nebude po tvém boku dál stát, nikdo se už nebude na tebe pořád smát. Nikdo ti už neřekne, že ti to moc sluší, nikdo ti už nepohladí tvou bolavou duši, nikdo ti už asi nezahují rány bolavý. Teď nevíš, jestli není lepší kulka do hlavy. Vašemu štěstí nikdy nic nestálo v cestě, byli jste spokojení v tomhle ponurém městě, teď jste každý sám. Dál o tom přemýšlíš, o té velký krutý pravdě, kterou teď už víš, že cesty života někdy nebezpečný jsou, ale ona už bude navždycky jenom tvou. Zůstal si tu sám, úplně sám. Z fotky na stole zůstal jen rám. Co budeš dělat dál, to ví jen Bůh. Už je na čase splatit svůj dluh. Tak to byla písnička Když navždy tvou, samozřejmě z alba Když přichází tma. Já tady ještě řeknu něco k tomu covidu. Phantom mi tady ještě napsal, že na Slovensku se to též nelepší. Umírá tam zhruba
110 lidí denně. Tak, to by bylo k covidu. Teď už tady máme samozřejmě statistiky ze všech možných oborů. To znamená současná světová populace 7 miliard 845 milionů, letošní porody přes 16 milionů, narození dnes 173 tisíc, letošní úmrtí 6 milionů 840 tisíc, úmrtí dnes skoro 73 tisíc. Čistý populační růst v letošním roce 9,5 milionů, čistý populační růst dnes 100,5 tisíce. Výdaje na veřejnou zdravotní péči dnes necelých 7 miliard dolarů. Výdaje na veřejné vzdělávání dnes přes 4,5 miliardy dolarů. Veřejné vojenské výdaje dnes přes 2 miliardy dolarů. Automobily vyrobené v letošním roce přes 9 milionů. Jízdní kola vyrobená v letošním roce přes 17,5 milionů. Počítače vyrobené v letošním roce přes 28,5 milionů. Nové knižní tituly vydané v letošním roce 314 tisíc. Noviny, které dnes kolují zhruba 214 milionů. Televizory se dnes prodávají po celém světě a číslo 302,5 tisíce. Mobilní telefony, které se dnes prodávají 3 miliony. Peníze vynaložené na videohry dnes zhruba 134,5 milionů dolarů. Uživatelé internetu na světě dnes 4 miliardy 825 milionů. E-maily, které byly dneska odeslané zhruba 122 miliard. Blogové příspěvky, které byly dneska napsané přes 3 miliony. Tweety dneska odeslané 365,5 milionů. Tweety, které byly dneska poslané, už je to skoro 366 milionů. Výrazy, které vyhledává Google dnes přes 3,5 miliardy. Lesní úbytek v letošním roce skoro 605 tisíc hektarů. Půda letos ztracená kvůli erozi půdy přes 814 tisíc hektarů. Emise CO2 v letošním roce přes 4 miliardy tun. Dezertifikace letos skoro 1,5 milionu hektarů. Toxické chemikálie, které se uvolňují v životním prostředí v letošním roce přes 1 milion tun. Podvyživení lidé na světě 849,5 milionů, lidé s nadváhou na světě 1,706 milionů skoro, obézní lidé na světě překročili jsme číslo 776 milionů, lidé, kteří dnes zemřeli hlady, skoro 14 tisíc. Peníze vynaložené na nemoci souvisejícími s obezitou v USA dnes přes 269 milionů dolarů. Peníze vynaložené na programy na hubnutí v USA dnes skoro 86 milionů dolarů. Úmrtí způsobená nemocemi souvisejícími s vodou v letošním roce skoro 98 tisíc. Lidé bez přístupu k bezpečnému zdroji pitné vody přes 794 milionů. Úmrtí na přenosné nemoci v letošním roce 1,5 milionu sezónní, úmrtí na chřipku v letošním roce 57 tisíc, úmrtí dětí mladších 5 let v letošním roce 884 tisíc, letošní potraty skoro 5 milionů, úmrtí matek při letošních porodech 36 tisíc skoro, lidé nakažení HIV nebo AIDS 42,5 milionů skoro, úmrtí způsobená HIV nebo AIDS v letošním roce. Tohle číslo překročilo 195,5 tisíce, úmrtí způsobená rakovinou v letošním roce 955 tisíc, už je skoro 1 milion, úmrtí způsobená malárií v letošním roce skoro 46 tisíc, cigarety, které byly dneska vykouřeny 6 miliard 892 milionů, úmrtí způsobená kouřením v letošním roce 581 tisíc, úmrtí způsobená alkoholem v letošním roce skoro 291 tisíc, letošní sebevraždy překročily 124,5 tisíce, peníze vynaložené na nelegální drogy v letošním roce 46,5 miliardy dolarů, letošní dopravní nehody zhruba 157 tisíc. Tak, to bylo teda hodně vyčerpávající. My si samozřejmě dáme další písničku z alba Když přichází tma. A jsou to Pronaděný sny.
se jen sám sebe ptáš, co tady z toho vlastně máš, za čím teď jdeš a co hledáš. Sám už se v tom moc nevyznáš. Myšlenky jako vítr se ti honí hlavou, ona byla tvojí jedinou a tvojí pravou, ty si ji navždy opustil, na cestu se zdal, i když jsi to takhle asi nepředstavoval. Teď musíš jít dál, začít nový život žít, smířit se svým osudem a nový sny mít, i když sám ještě nevíš kam, proč, ani jak, musíš se s tím vyrovnat, je to prostě tak. Musíš odjet z města, na svůj vlak naskočit, do toho rozjetýho vlaku konečně nastoupit. Osud je někdy mrcha a způsobí velký zle, ale někde uvnitř sebe cítíš kus té naděje, co tě snad za čas na jiný myšlenky přivede. Zvykni si holt na to, že to občas zaskřípe, ale nemůžeš to zahodit a nemůžeš to vzdát. Pořád máš svoje sny, tak si je nechej zdát. Pořád se jen sám sebe ptáš, co tady z toho vlastně máš, za čím teď jdeš a co hledáš. Sám už se v tom moc nevyznáš. Už ve svém vlaku sedíš, o životě přemítáš, až doveze tě na konečnou, na cestu se dáš, jenže ještě pořád sedíš a vlak se rozjíždí. Nikdy ti moc neseděla tahle chůze hlemíždí. Vždycky si měl rád, když máš život svůj spát, možná právě proto tě pak čekal ten krutej pád. V životě se totiž nesmí nikdy nic uspěchat, radši bys měl přemýšlet a na tyhle věci dát, jinak budeš ve svém životě už vždycky utíkat, se smrtí na jazyku se budeš s osudem prát, všem budeš pak ubližovat a sám sobě lhát. Tohle měl svědět dávno, to je potřeba znát, jenže tohle si právě předtím vůbec nevěděl. Věci, který teď už víš, si předtím neviděl, jako krů si pořád chodil po cestě svý, jenže tvý modrý oči byly vždycky zavřený. Pořád se jen sám sebe ptáš, co tady z toho vlastně máš, za čím teď jdeš a co hledáš. Sám už se v tom moc nevyznáš. Ještě čeká tě pár lekcí, ještě mnoho dnů, ještě hodně moc nocí a promarněnej snů. Přijde víc chvil, kdy ti bude triko malý, kdy budeš zase řešit problémy, co se staly. Nikdo ti neřekl pravdu, všichni ti lhali, tak vznikl svět, kde ti všechno dali. Ale není to tak lehký, to se musíš naučit, všechny trable si vždycky musíš sám vyřešit. Nikdo ti nepomůže, to jsou právě ty lži, to ti nikdo neukáže, to tě život naučí. Po jiných lidech tu pomoc nikdy nežádej, jak si sám ustaleš, tak si vždycky lehej. Nikdo tě nikdy nebude ke spánku ukládat, nikdo ti nikdy nebude pohádku přečítat. Můžeš být rád, že tě nechají v klidu spát, ale teď musíš stát a jít se s tím prát. Pořád se jen sám sebe ptáš, co tady z toho vlastně máš, za čím teď jdeš a co hledáš. Sám už se v tom moc nevyznáš. Tak, to byly promarněný sny. Každopádně my jsme se teďko ocitli. Ocitli jsme se na rubrice, která se jmenuje kurva už jsem si vzpomněl, sociální experiment. No ty vole, teď jsem si nemohl za boha vzpomenout, ty vole, jak se ta rubrika jmenuje. Každopádně mám tady pro vás připravenou analýzu videa. Já vám to video za chviličku pustím, ale nejdřív si tady teda ukážeme analýzy videa, tohohle z toho videa, který vám za chvilku pustím. Sociální experiment spočívá v tom, že jsem umístil tohleto video na svůj YouTubeový kanál a pozoruju, co se s ním stává, kolik má zhlídnutí a tak dále. Takže tady vidíte, já to ještě jednou refreshnu, jo? Já to refreshnu, aby ty výsledky byly
samozřejmě aktuální. Tak, samozřejmě od počátku, co tady to video je, já myslím, že je to zhruba tak 14 dnů, plus minus, 29 sklidnutí, doba sledování 0,3 hodiny odběratele, žádný díky tady tomu videu, zobrazení 309, míra prokliku u zobrazení 7,1%, sklidnutí 29, jedinečný diváci 8, zapojení 0,3, doba sledování v hodinách, poměrná doba sledování asi v tom, ve vteřinách je 0,41 každopádně. A publikum průměrný počet shlédnutí na jednoho diváka je 3,6. Jedinečných diváků 8. Tak, pokud byste chtěli jakoby větší nějaký statistiky, tak mi tohle z toho videa, tak mi napište samozřejmě do komentářů, kde to najdu a já vám to tady budu samozřejmě ukazovat. To není vůbec žádný problém, ale teď si teda už pustíme to video, kterého se to týká.
Tak, to bylo to video. Každopádně, když zase chechlám, tak je to fajn. No, teď tady mám samozřejmě rubriku, která se jmenuje Vtipy. A dneska si samozřejmě jeden vtip řekneme za chviličku. Tak, teď si řekneme vtip, který samozřejmě patří opět ke vtipům o Chucku Norrisovi, a tenhle ten vtip zní: Felix Baumgartner 14. října 2012 seskočil z výšky 39 kilometrů, čímž vytvořil světový rekord. Chuck Norris do téhle výšky vyskočil. Tak, jo, to je opravdu vtipný. No, každopádně, my si samozřejmě dáme další písničku a dáme si další písničku z alba Když přichází tma a jmenuje se Život na ulici. Vždycky jsi šel koupit to, co jsi přál, že přijdou zlý časy, tomu se smál, jenže pak najednou zlej vítr vál. Teď víš, že osud je jedinej král. Vystupuješ z vlaku do těch neznámých míst, co budeš teď dělat, tím si nejsi tak jist a tak bloudíš po ulicích a hledáš zázemí. Už nemáš to, co včera a nikdo to nezmění, tehdy měl si ještě všechno, prachy i byt, kdykoliv si chtěl. Mohl za svou holkou jít, z nás ještě lidi, co ti chtěli poradit, kde jim je teď konec. To si nejde vybavit, možná bys teď potřeboval od nich pár rad. Zeptal by se s jich, kde budeš dneska spát, co budeš dneska jíst a s kým se budeš smát, když ti do smíchu není, to těm druhým snad. Co budeš vlastně dneska dělat s osudem svým, kdo ti v tomhle poradí, co teď dělat s tím, kdo má pro tebe radu, moc bys teď o ní stál, kdo ti teď jenom řekne, jak teď žít dál. Vždycky jsi šel koupit to, co jsi přál, že přijdou zlý časy, tomu se smál, jenže pak najednou zlej vítr vál. Teď víš, že osud je jedinej král. Jedny špinavý rifle a jedna černá mikina, takhle život na ulici asi vždycky začíná. Možná by se směl na tohle všechno připravit, začít konečně uvažovat, jak budeš asi žít, jak to asi zvládneš, jak se s tím popereš, kde na tohle vezmeš sílu, energii nabereš. Vždycky si myslel, že se tě to netýká, že se to jenom těch špatných lidí dotýká. Věřil, že se ti tohle nikdy nemůže stát, co měl si vždycky rád, to ti nemůžou brát, ale teď je to tady, najednou to pravda je, zavírají před tebou dveře, posílají ti do háje, najednou si připadáš jako vyvrhalský šmejt, jak ztracený mravenec, co na něj stříkli rej. Přestal si věřit tomu, že to bude zase dobrý, ani nevíš co dál, až ti dojdou všechny drobný. Vždycky jsi šel koupit to, co jsi přál, že přijdou zlý časy, tomu se smál, jenže pak najednou zlej vítr vál. Teď víš, že osud je jedinej král. Život není vždycky lehký, tohle je ale moc. Řekni, koho si teď zavoláš rychle na pomoc. Potřebuješ zachránit nejen hloupý rady. Proč nezvyk sis na to, že se všichni točí zády, proč dochází ti nápady a míváš pořád pech, proč tě život tíží jako kámen na zádech, proč máš na lidi čím dál tím větší vztek, proč zamykáš svý trable před nima na zámek, proč se takhle chovaj, když vylezou ven, proč ti přijou nejhorší místo dobrý den, proč se na tohle musíš sám sebe dál ptát, proč ti nikdo nepomůže, nechtějí ti radu dát, vždyť přece po nich nechceš tak moc věcí, tak proč pořád slyšíš jenom blbý keci. Ty nejsi zloděj, co ukradne jejich sny, zloděj asi ne, ale kdo teď vlastně jsi? Vždycky jsi šel koupit to, co jsi přál, že přijdou zlý časy, tomu se smál, jenže pak najednou zlej vítr vál. Teď víš, že osud je jedinej král.
Tak, to byla samozřejmě písnička Život na ulici z alba Když přichází tma. Tak, máte mě tu znova a teďko je tady rubrika, která se jmenuje Reklamy. Tak, já jsem vám tady do chatu hodil samozřejmě odkazy na tyhle ty stránky, které si tady budem ukazovat. Vydržte, já tady jenom něco odpovím do chatu. Tak. Tak, máme tady samozřejmě, já vám to ukážu na obrazovce, máme tady samozřejmě kanál Fantoma Šamora, který už má 428 odběratelů. Fantom tady píše, že Fantom během zveřejní další video. Během dne, ano. Výborně, vypadlo mu tam slovíčko. Fantom během dne zveřejní další video. Těšit se můžete na jednu legendu z Čech. No vidíte. Tak, to vypadá docela dobře. Pochopitelně my tady máme ještě kanál Hamiltona, který má 128 odběratelů. Zpívá, hraje na kytaru, určitě si to dejte do odběru, abyste nepřišli o jeho písničky. Pak je tady samozřejmě můj druhý kanál CJ Official, kde samozřejmě jsou taky písničky. Úplně všechny, které jsem za 20 let své kariéry, v podstatě kariéry, napsal a udělal. Pak je tady samozřejmě ještě kanál, na kterém můj třetí kanál, na kterém mám samozřejmě album Magics, který jsem vytvářel na Maltě. Jsou tady i jednotlivé písničky. To znamená, že nemusíte poslouchat celý album, můžete si pustit jenom některé písničky klidně. Tohle ten kanál se jmenuje Jailord Official. No a samozřejmě tenhle ten kanál, který je samozřejmě ten kanál, na který se právě teď díváte, jmenuje se Aristokrat TV. Mám tady 724 odběratelů. Za poslední hodinku mi tady, nebo za poslední v podstatě 2 nebo 3 hodinky mi tady nikdo nepřibyl, tak doufám, že se mi to nezastavilo. Ty odběry. Doufám, že ne. Každopádně vy si teď můžete samozřejmě hned dát odběr tady samozřejmě a nebo na tom přímo na tom kanále. Jinak samozřejmě ještě vám připomínám, že do chatu jsem vám dal odkazy na tyhle ty kanály. Za prvé na Fantoma, za druhý na Hamiltona, za třetí a za čtvrtý na moje další 2 kanály. Tak, dáme si další písničku z alba Když přichází tma a jmenuje se Den co den. Den co den svým životem jít, den co den svý tajný sny mít, den co den dál v ulicích žít, den co den tu ztracenej být.
kdo teď vlastně si, ty už nedokážeš říct, poznal si rub života a teď přichází líc, každý den to poznává, že žít není legrace, den co den je to stejný, žádná inovace, chtěl jsi najít práci, ale je to nemožný, všechny další dny jsou si něčím podobný, je to jako nekonečný začarovaný kruh, jenže ty vůbec nejsi takovej dobrodruh, žít ze dne na den, to ti nepřipadne fér, radši si na to zvykni, radši to tak ber, nemáš na vybranou, musí se s tím prát, život dál ti kopačky, zkus to hrdě brát, snaž se ke svým problémům čelem postavit, život není peříčko, to bys měl pochopit, i když jsi předtím myslel, že to tak je, pomalu začínáš chápat, že to tak nebude. Den co den svým životem jít, den co den svý tajný sny mít, den co den dál v ulicích žít, den co den tu ztracenej být. Připadáš si zbytečnej v tom světě zla, cesta po který jdeš dá se nekonečná, jako ta malá myška běháš v bludném kole, občas si i nahoře, ale povětšinou dole, jak se to mohlo stát, že ses ocitl tady, doposud byl přece život bez jediný vady, co si komu udělal, že takhle musíš žít, za jaký hříchy vlastně zkoušíš zaplatit, kde se stala ta chyba, že si ztratil vše, chodíš ulici masem a tam nic víc netuše, v srdci máš stín, stýská se ti potom všem, takhle to s tebou chodí pořád den co den. Vzpomínky tě zrazujou, čas se jenom vleče, takhle ti ten život moc rychle neuteče, flákáš se po ulicích, nevíš co bude pak, kdo jen ti z duše vyžene ten černý mrak. Den co den svým životem jít, den co den svý tajný sny mít, den co den dál v ulicích žít, den co den tu ztracenej být. Život ti uštědřil pár dobrých rad, občas se zkrátka musel i s lidma prát, tak si skoupil zbraň za poslední prachy, teď už se snad ubráníš, tak žádný strachy, vstoupil si do gangu, který tu má moc, konečně si klidně spíš skoro každou noc, sice si to nechtěl, ale východisko máš, i když vždycky nějakou tu blbost uděláš, osud tě rychle naučil, o čem ten život je, teď už sobě máš, aspoň trochu tý naděje, že to bude jiný, že se to dá vrátit zpět, tvý jediný přání je jej zase znovu uvidět, jednou to bude možný, máš ji hrozně rád, doufáš, že to nebude dlouho trvat snad, až ji uvidíš, řekneš jí pár něžných vět, teď už si pochopil, co je skutečný svět. Den co den svým životem jít, den co den svý tajný sny mít, den co den dál v ulicích žít, den co den tu ztracenej být. Tak, to byla samozřejmě písnička Den co den z alba Když přichází tma. Tak, mám tady pár rubrik, který samozřejmě tady jsou víceméně skoro nový. Je tady rubrika tajnosti, žádný tajnosti mi tady nikdo nenapsal, to znamená, že v tuhle chvíli rubriku tajnosti máme za sebou v podstatě. Co se týká vzkazu, tak vzkazy tady taky nikdo nikomu nepíše, takže tuhle rubriku máme taky za sebou. Co se týká poradny, tak pochopitelně taky nikdo nechce s ničím poradit, to znamená, že tuhle rubriku máme pro dnešek taky za sebou. Pak tady máme teďko rubriku ještě, která se jmenuje Q&A. Dobře. Phantom Shamor se mě tady ptá do otázek a odpovědí, s kým by si se chtěl sejít, kdyby si mohl, z živých osobností, a s kým z neživých, kdyby to šlo. No, já odpovím nejdřív teda na tu první s těma živejma. Určitě bych se chtěl sejít se Snoop Doggem, který
který samozřejmě ještě žije, kterýho jsme tady měli, dělal tady reklamu na Just Eat. Nicméně s tím bych se teda chtěl sejít a chtěl bych si s tím jakoby i zadžemovat a chtěl bych si s tím i zahulit nějakou tu travku. Takže to je člověk, se kterým bych se chtěl sejít nebo setkat z těch živých lidí a s kým z neživých. Kdyby to šlo. Z neživých, no. To je docela těžká otázka, protože musím vybírat z těch, co už jsou po smrti. Jo, ale mám úplně jasno. Mám naprosto jasno. Nedalo mi to moc práce přemýšlet. Já bych se chtěl setkat s mým mrtvým kamarádem, kterýmu jsme říkali a on si i tak říkal Alien. Já o něm mám 2 písničky, jedna je v angličtině, jmenuje se ta v angličtině se jmenuje vydržte, já si to musím tady někde jo. Já vám to řeknu, já to najdu, já to teďko najdu. To mě trošku zaskočilo ta otázka, já to samozřejmě najdu. Jenom vydržte moment. To znamená ze živých určitě se Snoop Doggem. To je jako bez diskuze. Z těch živých. Snoop Dogg, určitě bych se s tím zarepoval, určitě bych se s tím zahulil a určitě bych se s tím pokecal. Nicméně, co se týká teda těch neživých, tak samozřejmě by to byl Alien, můj mrtvej kamarád. Já tam mám o něm písničku na albu VRD Nesty, je to 9, v podstatě 9. písnička úplně od všech. Jmenuje se Never Forget, jo. Tu se když tak pustíte je v angličtině a pak o něm mám ještě písničku v češtině, která se jmenuje Alien a je z alba Saga z rodu a jmenuje se Alien a to je česká jakoby verze, ne té samé písničky samozřejmě, ale v podstatě je to tak nějak jakoby o tom, kdo Alien byl, o tom, co pro mě znamenal plus minus a taky je to o jeho pohřbu. Takže písnička Alien z alba Saga z rodu, to je v češtině a pak samozřejmě Never Forget z alba VRD Nesty. Tak, já doufám, že jsem to zodpověděl. Bylo to docela vyčerpávající. Musel jsem chviličku přemýšlet, ale nakonec jsem měl samozřejmě jasno. Takže z živých Snoop Dogg, s tím bych se chtěl setkat, zahulit, zadžemovat nebo zarepovat a pokecat. A s Alienem bych si chtěl určitě, a z těch teda neživých, s Alienem bych si chtěl určitě minimálně pokecat. No a pak bych si s ním určitě asi hodil nějaký grafit nebo něco bychom si načmárali někde na zeď. Možná tady v Liverpoolu asi. Někde prostě. Takže tak. Já doufám, že to Fantomovi takhle stačí. Já myslím si, že už nám tady napsal nějakou odpověď, já ještě nevidím. Díky, doufám, že jsem ti nepřivodil trauma. Ne, tak ono už je to dost jakoby let, nicméně tato odpověď se nabízela na tu otázku. Vím, že se asi čekal něco jiného, Fantome, ale opravdu ne, no, opravdu, co se týká mrtvých lidí, tak určitě bych se setkal s někým, kdo je mi blízký, no, a tenhle ten člověk mi byl jako hodně blízký. Takže s tím bych se chtěl určitě setkat, no. Minimálně s ním pokecat a zase jakoby se dozvědět, jak se má a tak dále a jestli je to tam fajn a tak dále. Asi bych se ho neptal na žádný takový jakoby otázky, jakože jak to tam vypadá, takovýhle blbosti. Mě to až tak úplně nezajímá, spíš bych se ptal jakoby na něj, co si on o tom myslí, jak se cítí a tak dále, jestli je v pohodě. To je jediný, co by mě asi tak zajímalo. No a Snoop Dogg samozřejmě, tak ten žije, tak s tím bych se chtěl určitě potkat, protože prostě to je nejvíc cool týpek na světě ever, jak já říkám, že jo. Aspoň z těch živých teda.
Ještě mi tady Phantom něco napsal. Já to tady z obrazovky nepřečtu, já to přečtu až tady z toho chatu. A už mi to tady naskočilo. Chápu, rozumím. No, tak dobře, fajn. To znamená, že co se týká Q&A, otázky a odpovědi, ty jsme si tady řekli, což je fajn, že aspoň Phantom přispívá do tady těch věcí, i do vzkazů, předtím i do Q&A, což jsou otázky a odpovědi. Do reklamy v podstatě taky, protože tam máme na ně reklamu. Do živých vstupů občas taky, i když dlouho tady nebyl, tak doufám, že zase uvidíme. No, ale on přispívá i do díku zdání, že jo, co si budeme povídat. Protože teď je právě ta chvíle, kde tady rubrika díku zdání a my bychom chtěli určitě poděkovat Phantomovi za to, že nás odebírá, že odebírá vlastně můj kanál. A začalo odebírat zhruba před týdnem. No a pak je tady samozřejmě ještě Kristýna Plechová, tý taky samozřejmě děkujeme za to, že mě odebírá, že odebírá tenhle ten kanál. A to jsou vlastně nějakýhle lidi, kteří jsou tady poslední v tom mém minifeedu, který se mi tady zobrazuje. Takže těm lidem bych chtěl určitě poděkovat. Až se mi tady objeví někdo další, já mu určitě v nějakém dalším dílu poděkuju. No, takže dneska můžu říct, že už jsme v podstatě vyčerpali všechno, co jsme měli na pořadu dne. Nicméně my si teď dáme ještě jednu písničku a pak si třeba ještě pokecáme o něčem, třeba o nějakých filmech. Asi zeptáme se možná Phantoma potom, co třeba za filmy by nám třeba doporučil, co sleduje, nebo nějaký třeba i zprávy někde, nebo nějaký odkaz, který si někde přečetl. Každopádně může se ještě po písničce vyjádřit k tomu, co by nám, jestli nám chce něco samozřejmě říct do toho chatu ještě. Píše tady, že dnes to bylo opět super stream. Jo, já doufám, že se to líbí všem, nejenom Phantomovi. Já docela se tady snažím se tenhle ten kanál nějakým způsobem zdokonalovat, nebo spíš jakoby měnit k tomu nejlepšímu obrazu. Sice teda k obrazu svýmu, takže jsem trošku jako bůh svýho channelu. nicméně se snažím, aby se to líbilo hlavně vám, jako samozřejmě. Jako, když mi tady řeknete, že ta černá a tady s těma barvama, je se to moc neto, ale prostě líbila by se mi růžová, tak se na to asi vysedu a pošlu vás do hajzlu. Ale když mi tady řeknete, jo, tak super, paráda, líbí se nám to, akorát, že nám tady chybí třeba rubrika, třeba nový filmy na Netflixu. Tak já řeknu, OK, tak já tu rubriku tady prostě zařadím, to není jakoby vůbec žádný problém pro mě, zařadím tady tu rubriku a v pohodě. Nicméně, teď si teda dáme písničku a pak se třeba s Phantoma zeptáme, jestli nám třeba ještě nechce něco říct důležitýho a jestli nějaký třeba odkaz, jestli nám nechce poslat na něco zajímavého nebo tak dále. Kromě teda jeho channelu, což máte v odkaz samozřejmě v chatu. Tak, my si dáme další písničku z alba Když přichází tma. Jmenuje se Skutečný svět a je to nejlepší písnička z tohohle alba, tak si ji užijte. Skutečný svět, ten je všude kolem nás. Svět roka násilí nešetří nikoho z nás. Roky ubíhaj, hrozně rychle letí čas. Všichni někam pospícháme a zabijíme s nás. Skutečný svět, o něm už dávno dobře víš. Máš ho někde uvnitř sebe, když se ráno probudíš. Skutečný svět, ten co tva někdy pochopíš. Špatný rozhodnutí a kurtě za to zaplatíš. Ulicema procházíš, vidíš svět kolem sebe, spokojenost není. Co tva spatříš, modrý nebe, nic není jako kdysi, když tu byl ještě ráj. V duši bejvá prázdno a lidi se špatně mají.
vidíš tu špínu, velký hlad a spoustu drog, střílí se na ulicích, četu pokryl hustej smog. Dneska už i malí děti na ulicích fetujou, schánějí prachy všude, kradou a taky lžou. Jejich mámy furt chlastaj, tátové se ožíraj, na svý malý ratolesti sotva někdy pozor daj. Nikdo se nestará, ať tu každej třeba skape, oni mají svý prachy, nemusí pršet, když kape, chlap se za to přece vždycky koupit dá. Ať se každý stará o svý, když na to má, každý přece má svých starostí dost. Jenže to je právě dogma a úplná pitomost. Skutečný svět, ten je všude kolem nás, svět drog a násilí nešetří nikoho z nás. Roky ubíhaj a hrozně rychle letí čas, všichni někam pospícháme a zabijíme s nás. Skutečný svět, o něm už dávno dobře víš, máš ho někde uvnitř sebe, když se ráno probudíš. Skutečný svět, ten sotva někdy pochopíš, špatný rozhodnutí a krutě za to zaplatíš. Takhle to dál nejde, nelze takhle žít. Ta vina z našich dlaní už nepůjde smít, až pak jednou přijde na lámání chleba. Nebude už možnost volby začít žít znova, nebude tu možnost to už jinak udělat. Nebudeme mít možnost si zase znovu lhát, že to zase někdy bude s námi jiný. Nikdo z nás nesměje naše černý stíny, pak budeme muset čelit svojí porcí viny. Nebudou už žádný keci, ale už jen činy, jenom činy rozhodnou, jak to bude dál. Kdo všechno zaplatí, kdo se brzy smál, koho spálí peklo a kdo zaboduje. Každej pozná spravedlnost a že tu je, kdo se jako obvykle bude smát nakonec, bude na koho nespadne jeho vlastní klec. Skutečný svět, ten je všude kolem nás, svět drog a násilí nešetří nikoho z nás. Roky ubíhaj a hrozně rychle letí čas, všichni někam pospícháme a zabijíme s nás. Skutečný svět, o něm už dávno dobře víš, máš ho někde uvnitř sebe, když se ráno probudíš. Skutečný svět, ten sotva někdy pochopíš, špatný rozhodnutí a krutě za to zaplatíš. Utíkáš před osudem do skutečného světa, ve kterém jsi žil hrozně dlouhý léta, jenže tenhle svět už dneska jiný je, kde nevládnou prachy, vládne korupce, všude je násilí, drogy a špatný vliv. Každý by na tebe nejradši jenom pliv, každý se teď stará jenom sám o sebe, když chceš pomoct, vykašlou se na tebe, ze všeho se hochu musíš vylízat sám, svoji ruku musíš dát na hořící prám, místo tebe jí tam už nikdo nechce dát, nikdo už ti nevěří, lidi začali se bát. Možná je to svědomí, z čeho mají strach. Překročili hranice, překročili ten práh, nemůžou se vrátit, už na to není čas. Temnota jednou pohltí všechno kolem nás. Skutečný svět, ten je všude kolem nás, svět drog a násilí nešetří nikoho z nás. Roky ubíhaj a hrozně rychle letí čas, všichni někam pospícháme a zabijíme s nás. Skutečný svět, o něm už dávno dobře víš, máš ho někde uvnitř sebe, když se ráno probudíš. Skutečný svět, ten sotva někdy pochopíš, špatný rozhodnutí a krutě za to zaplatíš. Tak, to byla písnička Skutečný svět a z alba Když přichází tma. A tak, Phantom nám tady napsal: díky za vše, dívejte se na tento skvělý stream a nezapomeňte dát si odběr i na mém kanálu, čili na jeho kanálu, abyste nepřišli o pravdivý fakta ze světa. A co se týká filmu, tak napsal, že tip na film od Phantoma, spíš dokument Zapomenuté megastavby. Nevím teda, jestli na YouTube nebo na Netflixu, nebo asi na YouTube počítám. Zapomenuté megastavby, tak to je tip od Phantoma. Co se týká mě, tak já nevím, jestli já tady mám nějaký jakoby tip dneska zrovna, a nevím, jestli jsem vám říkal o seriálu, který se jmenuje Sherlock, ale myslím si, že jo. Když tak se ho najděte na Netflixu, jmenuje se Sherlock. S-H-E-R-L-O-C-K. Sherlock. No jako Sherlock Holmes. Sherlock. Tak. To byly takový naše jakoby tipy teda.
To znamená, že dneska pomalu se už blížíme ke svýmu konci. Já jenom doufám, že opravdu budete odebírat můj kanál Aristokrat TV. Dneska se to nějak zastavilo, ale já doufám, že se to zase rozběhne a určitě se to zase rozběhne. Já se toho nebojím. Jo? Nicméně za poslední v podstatě týden přibylo prostě spoustu odběratelů. Kolem 600 prostě, to znamená skoro 100 denně. Je to úžasný. I Fantomovi tam přibyli, jsem koukal dneska, jak jsme si ukazovali jeho kanál, tak mu tam samozřejmě přibyli taky nějaký odběratelé, což je fantazie. No, já doufám, že nám zachováte přízeň jak Fantomovi, tak mě, tak samozřejmě Hamiltonovi, tak všem, co se tady snaží na YouTube a streamujou a nebo tady točí videa právě pro vás, protože jim stejně tak jako mě jde právě o to, abyste vy byli spokojení, abyste se koukali na naše videa, abyste sledovali naše streamy i samozřejmě v přímém přenosu. Fantom nám přeje hezký den a pěkný víkend. Já se samozřejmě připojuju k tomu, nicméně my se uvidíme zase zítra. Při 44. streamu CRJ Show. To znamená, že pro dnešek už bychom to zabalili. Já myslím si, že dneska to bylo taky docela fajn. Fantomovi se to každopádně líbilo, mně se to taky líbilo. Já doufám, že jsem tady moc nekoktal, pořád se ještě učím trošku jakoby moderovat, protože já jsem spíš rapper než moderátor a všechno jedu v podstatě z voleje, tak kdybych nějak koktal nebo něco, tak mi to odpuste. Já ty horoskopy a zprávy vidím poprvé vlastně vždycky v tom přímém přenosu, to znamená, že čtu to z voleje, jako nečetl jsem si to předtím. To znamená, že některé věci prostě trošku třeba zakoktám, některé věci jsou trochu pro mě jazykolami, protože jsem z toho už dlouho jako venku. V podstatě jsem rapoval hlavně v angličtině, v češtině samozřejmě jenom takový ty studiový český rapy nebo tak, pochopitelně, ale tam jsem to jel z papíru, takže tam se to dalo. Nicméně odpuste mi teda, pokud tady koktám, reklám nebo cokoliv jiného dělám. Nemyslím to zlé, není to proto, že bych si nevážil svých diváků, nicméně je to hlavně kvůli tomu, že prostě já mám svoje problémy, stejně jako vy, proto tady taky je i rubrika poradná, že jo, nebo otázky, odpovědi, abyste se o mě dozvěděli víc, abyste znali mý názory na některé věci, které vás samozřejmě zajímají. Takže to by bylo tohle. Já se teda pro dnešek pochopitelně loučím, uvidíme se zase zítra u 44. streamu CRJ Show. No a to by bylo pro dnešek všechno. Mějte se skvěle, běžte ven, protože teď je tam sluníčko, aspoň vy, co bydlíte v Liverpoolu. Nicméně, já si myslím, že možná je sluníčko i v Česku. Já se omluvám. Já si myslím, že je sluníčko i v Česku, takže pokud tam máte tak jako já tady u mě, což je krásný sluneční počasí, i když je venku zima, nezapomeňte se teple oblíct, vy, co žijete v Čechách, ale i vy, co nežijete, protože jakoby celá Evropa, skoro celá Evropa vypadá, že je docela mrazivá, takže se určitě teple oblíkněte, ale pokud svítí sluníčko, tak vyražte do ulic. Já to možná dneska taky udělám, protože dneska to vypadá, že tam bude dneska sluníčko, člověk se musí trošku proběhnout, vyvenčit se, jak se říká. Vemte klidně pejska, jestli máte, vemte ho ven, prostě zaskotačte si trošku, jo. Hlavně se teple oblíkněte, protože to je docela důležitý, abyste nějak nepromrzli a nebyli nemocní, protože je tady ještě samozřejmě ten covid pořád a
Tím, že budete jakoby nemocní, jak si oslabíte imunitu a ten covid na vás potom skočí. Takže dávejte si bacha. Každopádně dneska už teda končíme. Dívejte se zase zítra ve stejnou dobu a mějte se božsky. Thank you.